Přeji všem pěkný den. Zdravím všechny, kteří již spolupracují se společností Digital Generation, používají její aplikaci a vydělávají s ní penízky. Jak vidíte, já tady mám za včerejšek nárůst nějaký $12, takže v dnešním videu si ukážeme, jak si to opět převádím na peněženku, jak je to rychlý. Dále si ukážeme zakoupení vlákna, které nám bude generovat větší zisk peněz. Pro ty, co stále váhají a tomuto projektu nevěří, posmívají se mu, tak bych chtěl říct si akorát to, že to stále nepochopili. Dám takový názorný příklad. Pokud jdete po městě, vidíte někde třeba půjčovnu nářadí nebo půjčovnu vozidel, tak člověk, který vlastně třeba potřebuje momentálně třeba půjčit si to nářadí, tak tam samozřejmě jde a za tu půjčku mu zaplatí tomu prodejci. Stejně to i u toho auta. A tohle je úplně ten podobný případ, akorát, že vy zde půjčujete ten početní výkon svého počítače. Vy jste taky museli ten počítač si zakoupit a samozřejmě do něho investovat peníze. A teďka vám vlastně tato společnost za to, že budete poskytovat ten početní výkon k řešení těch jejich zakázek, tak vám za to zaplatí. Nevím, co je na tom nenormálního a neuvěřitelného. Já si myslím, že je to úplně super a je to logický a pochopitelný. Tak, tolik teda k tomuhle programku a k téhle aplikaci. Nyní, když se přihlásíte na stránky, pokud jste ji zaregistrovaní a samozřejmě podotýkám, že zdarma a máte zdarma to vlákno. Jak vidíte, já zatím mám stále jenom to jedno vlákno zdarma, ale penízky se mi načítají rychleji. Je to díky tomu, že já oslovuji lidi a ti samozřejmě také vydělávají a z nich máte vlastně i ty procenta. Takže pojďme teda na výběr peněz. Najedu si na ty své stránky. Jak vidíte, zde mám aktuální částku, kterou mohu vybrat. Kliknu na personál a na payments. Dále kliknu na výběr peněz. Znázorní se mě zde, jestli chci vybrat celou částku. V profilu mám zadanou peněženku Paizu, takže budu vybírat na Paizu. Kliknu ano, Paiza, potvrdím výběr. Vyplatit penízky a v tenhle moment už mám peníze na Paize. Tady jinak vidíte, jak se vám aktuálně načítají penízky třeba od lidí, které máte pod sebou a tady pak vždycky vidíte ten výběr. Vidíte, že penízky odešly, tady nic není a pojďme se teda podívat na Paizu. Tak jak vidíte, penízky byly připsány ihned, že tady mám doručené, čili si to rozkliknu. Jo, máte vlastně odesilatele zde. Pokud se vrátím do svého účtu, vidíte, že každý den si posílám penízky, každý den to funguje bez problémů. Takže opravdu bezvadná věc, jenom mohu doporučit a pro ty, co stále nevěří, tak tady máte jasný důkaz. Tak, já se teď vrátím do té své kanceláře a ukážu vám, jakým způsobem se teda nakupuje to vlákno. Takže jsme opět v Payments a tady máme, prosím vás, že si chceme poslat penízky do balance, čili zde. Takže na to klikneme. Budeme si posílat $50. Budeme to posílat z Paizy. Takže potvrdíme. Opět vás to nasměruje na Paizu, takže vypíšete e-mail a heslo. A potvrdíme. Tak, nyní to tady máme přesměrovaný. Budeme posílat teda $50. Zde vidíte ten svůj aktuální stav toho účtu. Zde bych doporučoval zaškrtnout, aby se vám to tam posílalo bez adresy, takže bez adresy a zde prosím vás napíšete svůj transakční PIN. A potvrdíme. Doufám, že jsem napsal správně. Tak, vidíte, peníze se odesílají, čili tady vám běží samozřejmě ta časomíra, během které to můžete stopnout, kdybyste se spletli. Tak, a penízky byly odeslaný. Takže teďka vidíte, že se mě přeposlalo $50 do balance. Samozřejmě ty peníze, které vyděláte, se vám zobrazují zde a nemusíte si je přeposílávat na peněženku a pak zase z peněženky do toho balance. Máte zde možnost si to přeposlat rovnou. Jo, ale já teďka vybírám na tu peněženku z toho důvodu, abych právě ty, co tomu nevěří, aby viděli, že to opravdu funguje.
že to nejsou pouze nějaké imaginární peníze, ale že jsou to peníze fyzické, na které si opravdu můžete šáhnout. Tak a teďka pojďme teda nakoupit vlákno. Vlákna se kupují, pokud kliknete na personál a na vlákna, tak vám najde tahle stránka a tady máte nakoupit vlákna. Čili si to rozklikneme. Zde si nastavíte, kolik těch vláken chcete koupit. Jo. Maximum je 100, dále vás to nepustí, ale samozřejmě pokud jste chtěli teďka koupit třeba 12 vláken a neměli tam na to dostatek peněz, tak vás to také nepustí. Takže já mám na jedno vlákno, dáme zakoupit. OK. Tak, vidíte, že vlákno mě tady najelo nové. Nyní budu čekat vlastně pouze na aktivaci, aby to vypadalo jak tady a pak mě to vlákno začne také vydělávat. Pokud si spustím aplikaci, vidím, že mi zatím jede jedno vlákno, ale jakmile mě ho schválí a zaktivují, pojedou mě vlákna již 2 a budou mě vydělávat. Já doporučuji z začátku takhle investovat, nakoupit si těch vláken co nejvíc, protože samozřejmě budete mít samozřejmě ten větší denní zisk. Jaký ten denní zisk je, samozřejmě máte zde na tabulce, máte to tady znázorněné u jednoho vlákna, u 3 vláken, u 5 vláken, 10, 25 vláken. Dále si to již můžete spočítat sami, tady máte vlastně ten měsíční zisk a roční. Zde je to teda omezené těmi 100 vlákny, což si myslím, že při dobré investici není zase takový problém, ale pak máte neomezený samozřejmě, pokud máte ty referály. Já tady hodím statistiku, abyste viděli, jak to pěkně stoupá, čili pokud máte pod sebou referály, které vám vydělávají, tak samozřejmě to může také vypadat takhle. Jo, čili vidíte, že já zase na tom počítači tak moc často připojený nejsem, jo, ale už mě vydělávají třeba ti lidé, kteří jsou pode mnou v první a v druhé linii, takže vlastně z toho jejich denního výdělku mě jdou už tyhle peníze, což je velice zajímavé. Takže vám doporučuji doporučovat tento program, nemůžete na tom nic ztratit. Navíc to první vlákno máte na těch 30 dní zdarma, čili pokud vám třeba pojedou ty 2 počítače, můžete si ten výdělek pak sloučit do toho jednoho vlákna, zakoupit si ho na celý rok a pak z toho dalšího výdělku zakoupit další vlákno a tak dále a tak dále. A nebo se podívat do skupiny na Facebooku a tam samozřejmě se dozvíte další strategie, které vymýšlíme, jak dobře vydělávat. Do skupiny na Facebooku se dostanete jednoduše, pokud se teda zaregistrujete, můžete opět přes ty mé stránky. Když kliknete na registrace, tak tady to máte vše vysvětlené, včetně videa, které máte zde. Tak pokud chcete do té skupiny, tak stačí tady kliknout na podpůrná skupina na Facebooku a již vás to tam přesměruje. Jak vidíte, je nás teďka již 335 členů, stále se rozrůstáme, takže paráda, máte zde samozřejmě v souborech napsané vše podstatné, odkud se berou peníze na výplaty, máte zde videa, základní informace, vše o bezpečnosti aplikace, takže určitě jenom to, co vás zajímá. Dáváme si zde samozřejmě i důkazy denních výplat, aby i ostatní viděli, že opravdu všichni vydělávají, takže vidíte, tady to spousta, lidé jsou spokojení a vydělávají. Takže ještě jednou pro ty, co se posmívají, říkají, že je to nesmysl, tak zde máte jasné důkazy, že tomu tak není. Jinak ještě důležitá věc, vidíte, já jsem si zapl aplikaci, vidíte, že mě již najeli 2 vlákna, takže už mě vlastně vydělávají obě 2. Tady mám teďka aktuální výdělek, takže vidíte, že za nějakou tu dobu, co tady s váma mluvím, mě naběhlo $0,5, takže úplně něco neuvěřitelného. Ale pojďme se ještě podívat na stránky, abych vám rád ukázal. Pokud lidem některým tahle aplikace nejde, tak je důležité, prosím vás, se podívat do personálu, do profilu. A je důležité udělat si tu verifikaci toho vašeho telefonního čísla, čili pokud tam nemáte napsané tady tohle, že ta číslo bylo ověřené, tak vám ta aplikace nepůjde, budete tam mít samé nuly nebo vám to bude házet nějaké erory. Takže je důležité, prosím vás, tady tohle, abyste měli u toho vašeho telefonního čísla. Pokud to tam nemáte, nepřišla vám SMS, tak poté napsat na ticket, čili kliknete na ticket, dáte novou zprávu, zde napíšete ten svůj problém a třeba nejde verifikace, napíšete to své telefonní číslo a oni vám to zverifikují ručně. Takže nemusíte posílat SMS-ku, ale to opravdu dělejte jenom v těch
případech, kdy vám to nejde, protože těch registrací na světě opravdu přibývá raketovým tempem a admini, ač reagují velmi svížně a rychle, tak jsou zavaleni prací. Ještě jedna důležitá věc, nepořizujte si více účtů na jeden e-mail, na jedno telefonní číslo, nedávejte si tam, prosím vás, do těch účtů jednu peněženku, protože jakmile na to přijdou, tak vám účet zablokují. Tak, jak se to tady stalo mému kolegovi, který měl účty 3, do všech těch 3 účtů si dal, prosím vás, stejnou peněženku, čili stejný e-mail na výběr na Pajzu, samozřejmě na to přišli a zablokovali mu všechny 3 účty. Takže je potřeba si na tohle dávat bacha. Mně se na tomhle líbí, že si to hlídají, takže kdyby to byl opravdu nějaký nesmyslný program, tak by to takhle nechali normálně běžet, bylo by jim to jedno. Ale jak vidíte, jedno jim to není, nemají rádi podvodníky, takže to samozřejmě řeší blokací. Takže na to si dávejte pozor. Na každý počítač jiný účet, to znamená jiná osoba, jiný telefonní číslo, jiný e-mail a jiná peněženka. To je potřeba si uvědomit, jinak vám hrozí blokace účtu. Tak a to by bylo asi k dnešnímu videu všechno. Věřím, že se vám líbilo, že pokud nejste v projektu ještě zapojeni, že se k nám přidáte. Podotýkám, že je vše zdarma, bezpečnost je ověřená. Jinak, co je v dnešní době bezpečného? Na Facebooku vás sledují, odposlouchávají a ještě tam velice rádi dáváte o sobě veškeré informace. Zde to je pouze aplikace, kterou já mám samozřejmě i zkontrolovanou osobně přes jeden takový zajímavý programek a žádné nějaké útoky nebo jak lidi si říkají, že vás můžou přes tento programek sledovat, zde nejsou. Takže z mého hlediska je ten programek a aplikace bezpečná. A záleží jenom na vás, jestli ho budete používat a vydělávat penízky, anebo jestli ho používat nebudete. Tak já vám přeji všem pěkný den, mnoho úspěchů, mnoho vydělaných dolárků, pokud v projektu jste zapojení a budu se na vás u dalšího videa těšit. Naschledanou.